Jo, dámy a pánové, další novinkový mix, opět máme zprávy, nějaký aktualitky, však to všichni znáte. Témata jsou v timeline, můžete si to podle těch časů různě proklikat, podle toho, co vás zajímá, no a pokud je tu nějaký fuck up, mířte to na Hrotyho, protože on je editor a on to určitě sprzní. Nasrat! No a díky samozřejmě vám všem, kteří jste na Hero Hero a díky kterým může novinkový mix vycházet pravidelně. Teď už ale pojďme na zprávy. MCU poslední týdny pořád žije z kino úspěchů Deadpoola a Wolverina, přičemž se non-stop točí rumory o tom, kdo všechno bude v nových Avengers. Ale jak už jsem říkal minule, tohle všechno jsou kachny. Scénář neexistuje, nikdo nic neví, nevěřte ničemu. Raději vám tedy předám zprávy, které jsou reálné, byť tedy pořád jde o docela bídu a máme tu okurkovou sezónu. Především slaví marvelovský brand neuvěřitelných 85 let existence. A k tomuhle výročí se pochopitelně vydal oslavující trailer mapující jak komiksové začátky, nejslavnější tvůrce, tak budování seriálu a MCU. No a právě z těch budoucích projektů Agatha, Daredevil, Ironheart, čtvrtý kap či Thunderbolts se uveřejnili první Full HD záběry. Takže pokud vás ty kinorypy líknutých trailerů z D23 rozčilovaly, pár sekund materiálu, včetně Red Hulka s ksichtem Harrisona Forda, už máme v sexy kvalitě. No a když jsem některé ty projekty nakousnul, tak v rychlosti musím zmínit, že Agatha dostává tradiční propagační péči, jelikož její show se na Disney Plus rozjede již za cirka 2 týdny, 18.9. Agatha se tak zjevuje na nových obálkách magazínů, dostává hromady TV spotů, klasických behind the scenes videí a samozřejmě pronikají ven i nové scény, klipy a záběry. Osobně se tedy přiznám, že ty trailery vůbec nesleduju. Páč ten první mi bohatě stačil a pokud tomu dám někdy šanci, tak raději, ať mám co nejvíce materiálu jako překvápko. Nicméně ven se dostala stopáž prvních 4 epizod z celkových 9 a i když nejde vyloženě o oficiální informaci, tak tenhle zdroj nebývá často mimo mísu. Průměrná délka epizod se má točit kolem 40 minut s tím, že musíme počítat z titulky, které mají průměrně 4 až 5 minut. Takže taková ta MCU klasika, nic šokujícího. Během premiéry vypustí Disney Plus první 2 díly a pak bude následovat dalších 7, které budou vycházet po jednom týden co týden až do prosince. Agatha slibuje mix žánru, čarodějnický lore, černou komedii, metapříběh a zvrat za zvratem, tak snad z toho vyleze zábavný koktejl a nebude to tradičně tematická přeplácená blbina. No a na závěr jsem z Marvel střípku se musel dodat luxusní laskominu, protože se nedávno konal oficiální MCU hudební orchestr celé Infinity ságy a na konci došlo k šokující nové skladbě z právě natáčené Fantastické 4. Hudební téma složil skladatel Michael Giacchino a je to teda neuvěřitelný granát a jakýsi příslib, že budoucí Marvelovka bude mít konečně zapamatovatelný soundtrack. No jen si to sami poslechněte. OK, Marvel si můžu odškrtnout a teďkom vzhůru do DCčka. Tam mi to pochopitelně nedá a opět se novinkami opřu o chystaného Supermana od Jamesa Gunna. Film má za sebou poměrně dlouhou produkci a jak se zdá, Gunn nebude potřebovat žádné dotáčky a přetáčky, protože na rozdíl od svých konkurentů prostě od začátku ví, co od filmu chce a skrz dlouhé přípravy nedošlo k žádným vyloženým problémům. Biják je teďkom ve střižně a dává se pečlivě dohromady, aby v létě mohl v kinech soupeřit právě s Fantastickou 4 či Novým jurským světem. Co je sympatické, tak Gunn dává trikařům a postprodukci extrémní porci času, vlastně téměř celičký rok, což je zcela upřímně přístup, který by výrazně potřebovali nedopečené Marvelovky a hromady jiných vysokorozpočtových produkcí spíchnutých horkou jehlou. Každopádně, jelikož je James Gunn velkým fanouškem komiksu, tu a tam oslaví nějaké to výročí, což se přesně stalo s postavou Jimmyho Olsna, mladého fotografa a reportéra z Daily Planet, kterého bude v novince hrát sympaťák Skyler Gisondo, kterého si můžete pamatovat z komedie Santa Clarita Diet nebo remakeu klasiky Bláznivá dovolená. Na první promofotce jakoby Jimmy mu z oka vypadl a za tohle obsazení sklízí pochopitelnou pochvalu. Osobně jsem velice rád, že kolem sebe bude mít Clark hromady vedlejších a civilních postav z práce, což je přesně to, co se v posledních filmových verzích až absurdním způsobem ignorovalo. Takže za mě naprostá paráda. Jo, a samotný představitel muže z oceli, David Korenswet, byl nedávno vyfocen s herečkou Marií Gabrielou de Faria, jen se ve filmu zhostí postaví inženýr členky suprácké týmovky Authority. U fotek byla i její rodinka, nicméně to nejdůležitější je, že David má na sobě nové logo v černostříbrné variantě. Ne, určitě to neznamená, že něco takového uvidíme i ve filmu, ale jde o fajnový odkaz. Upřímně doufám, že ještě před Vánoci dostaneme první teaser, tak snad se
tak stane. Už na podzim ovšem dorazí do kin speciální dokument o vůbec prvním filmovém Supermanovi. Jenž mě teda už z pouhýho traileru dokázal dostat na lopatky a měl jsem co dělat, abych se nerozbrčel jak malá holka. Tohle bude extrémně silný a opravdu doufám, že se to i k nám dostane alespoň jako limitované promítání. Trailer vám když tak hodím do popisku, určitě mrkněte. Mrknout snad budete chtít i většina v případě seriálového Tučňáka, protože ten se nezadržitelně blíží a premiéra prvního batmanovského spin-offu se na HBO Max, teda dneska už jenom Max, uskuteční 19.9., tedy den po konkurenční Agátě. Snad všichni víme, co má prioritu. Nicméně i u tohoto mafiánského serošu se podařilo vyšťourat stopáže prvních 4 dílů z 8 a půjde o slušné macky. Průměrově se to točí kolem necelé hodinky s tím, že úvodní epizoda bude mít hned 67 minut dlouhý otvírák. Tak snad se návrat do Gothamu vydaří a příběh navazující na konec prvního Batmana nás ještě více hypne na chystanou dvojku, které se bohužel nemáme dočkat dříve než v roce 2026. No a jak se zdá, i ten Batman si nemusí v letošním seriálu dočkat kamea, neboť tuhle specifickou zprávu v tomhle týdnu dementoval tvůrce Matt Reeves. Ale kdo ví, třeba kecá a chce nás překvapit. Naděje stále žije. Na závěr v rámci DC novinek tu mám jen opravdové bleskovky. James Gunn totiž velmi často odpovídá na různé dotazy a díky Twitteru se tu a tam objeví cool info, jako třeba fakt, že pokud se v budoucnu dočkáme společného filmu Supermana s Batmanem, tak by ho rád pojmenoval podle známého přídavku The World's Finest. Také přiznal, že rumory kolem herce Chrise Pratta, že by šel do DCU, jsou pravdivé. Přeci jen je to jeho kámoš a neustále diskutují o tom, koho by v DC světě mohl hrát. Při oslavě výročí Peacemakera pak zase postnul fotku z natáčení nové série, kde poodhaluje, že oblíbený antihrdina dostane zřejmě novou verzi masky a nesmím opomenout i nový rumor kolem Joshe Brolina, který údajně jedná o účasti v seriálových Lanternech, kde mu podle velmi ceněného leakera Jeffa Snydera měla být nabídnutá role Hala Jordana. 56-letý herec může působit trošku podivně, ale vzhledem k tomu, že Lanterni mají být buddy detektivka, ve které starší Hal mentoruje mladšího Johna Stewarta, vlastně bych se té volbě příliš nedivil, byť osobně si asi umím představit daleko lepší výběr. Tak uvidíme, zda se to potvrdí a zda se Brolin skutečně stane budoucím galaktickým policajtem. Chtěli byste to? Dejte vědět do komentářů. Uf, tak konec od komiksu a pojďme se podívat do prehistorické éry, protože ano, i v tomhle mixu tu máme nějaký aktualizace v rámci jurského biáku a tentokrát toho víme opravdu hodně. Nakonec se nám vyvrátila informace ohledně jurského města a právě natáčená novinka naváže na odkaz jurských světů a jen si připsala nový podtitul, jenž hlásí Rebirth, což jak znám české distributory, tak to určitě přeloží nějak extrémně lajdácky ve stylu nový začátek. Dejte na má slova. Nicméně novinka kromě fajnového a do zelené barvy nadizajnovaného loga vypustila i dvojici prvních fotek, kde si můžeme prohlédnout, jak Maharshalu Aliho se světlicí, což je naprosto typický prvek jurských filmů, no ale máme tu i pohled na Scarlett Johansson a Jonathana Baileyho ve vysoké trávě, což určitě bude znamenat nějaké ty raptory. Ale abychom si řekli, co jsou ty postavy zač a o čem to tedy bude, tak Scarlett má hrát Zoru Bennett, expertku na speciální operace, přičemž Maharshala Ali má být Duncanem Kincaidem, šéfem její jednotky. No a Jonathan Bailey má být najatým paleontologem Henry Loomisem. Následnou zápletku pak krásně sepsali u Fandíme filmu, takže to s dovolením přeberu. Děj se odehrává 5 let od posledního snímku, kdy dinosauři prospívali po celém světě. Kvůli ekologické situaci na planetě nicméně začíná být většina povrchu pro dinosaury neobyvatelná. Cíle Zory a jejich týmu je potom zajistit genetický materiál 3 největších dinosaurů na Zemi. Trojice zdejších dinosaurů totiž ukrývá ve svém genomu klíč pro výrobu léku, který by mohl zachraňovat lidské životy a mít zásadní význam pro celé lidstvo. Tahle skupinka tak cestuje na rovník, na jedno z posledních míst, kde dinosauři prospívají, ale kde se tým taky nečekaně setkává s rodinkou civilistů. Jejich loď bude potopena vodními dinosaury a celá skupina tak nakonec skončí na opuštěném ostrově, kde se musí popasovat se zlovestným a šokujícím objevem, který byl po dekády před lidstvem utajený. Ze zahraničních zdrojů se pak tvrdí, že tohle trio dinosaurů předvede trojici biomů a odlišných atrakcí, přičemž má jít specificky o vodního mosasosaura, toho jsme viděli už v předchozích světech, dále o pozemského titanosaura, jenž bude pro diváky novinkou, no a do třetice má jít o vzdušného, a teď se fakt omlouvám, protože to strašně zkomolím, Quetzalcoatl, pičou, kdo to vymýšlel, vole. Jo, máma, Quetzalcoatlasa. A do třetice má jít o vzdušného
vzdušného Quetzalcoatl, nevím, klitoris. A do třetice má jít o vzdušného, a teď sorry, ale já to fakt nebudu říkat, protože bych se zaseknul, prostě je to Kvéčko, který si střihnul už menší cameo v Poslední nadvládě. Jelikož film točí Gareth Edwards, jenž umí perfektně pracovat s měřítkem obřích monster či strojů, tak si říkám, že pro takovou zápletku je vlastně ideální volbou a minimálně po stránce nějaké atmosféry by to mohlo perfektně fungovat. Scénář od Davida Koupa si pojede asi sásku na jistotu, nicméně něco mi říká, že fanoušci Juráčů stejně tu jistotu mají nejraději. Premiéry se každopádně máme dočkat již příští léto, tak snad půjde o dobrodružnou pecku. Kde osobně taky doufám, že půjde o dobrodružnou mimo jiné pecku, tak to v případě nového Predátora. A ne, nebavíme se o pokračování Kořisti. Jak totiž tušíte, Predátoři budoucnost je velmi živá a současně se pracuje hned na několika projektech, přičemž nejblíže se k produkci dostal kódově označený Badlands, o kterém jsem toho už taky dost namluvil, ale jelikož se rozjelo v týdnu poměrně potají natáčení na Novém Zélandu, tak je třeba oprášit informace. Badlands má být zasazen do blížší budoucnosti, ať už to znamená cokoliv, a hlavní hrdinku stvární Ella Fanning. I když je dost pravděpodobné, že nakonec stvární obě hrdinky, neboť dle starších informací, castingových zpráv, jsou v hlavní roli dvojčata. Jasně, to nutně neznamená, že by Ella Fanning musela hrát obě postavy, případně že ty starší informace jsou pořád platné, ale s nimi to pravděpodobně. S informací kolem obsazení se pak povedlo ještě vyšťourat následující. Tia vyrůstala celičký život zavřená v bezpečí laboratoře, přičemž ji čeká první poznávání okolního světa. Je chytrá, bystrá, vynalézavá a vůbec nezná strach. Ne proto, že by byla natolik odvážná, ale protože mu nikdy nebyla vystavena. Druhá sestra, Tessa, je pravým opakem. Má armádní výcvik, jde si tvrdě za svým a pro splnění mise je ochotna udělat naprosto cokoliv, včetně zrady své sestry. Čili taková ta tradiční kombinace nevinné, ale chytré vědátorky versus drsné, ale možná příliš přímočaré vojandy. Těžko říct, jak do tohoto konceptu zapadne samotný Predátor, ale jelikož se režijně a z velké části i scénářem podílí na filmu Dan Trachtenberg, jenž nám v minulosti udělal radost právě ze zmíněnou Kořistí, tak jsem prodán a extrémně se těším. Těšit bychom se rozhodně měli i na režiséra, díky kterému se Leo konečně doplazil k tomu Oscaru. Je to tak, Iñárritu chystá nový film a má k tomu hvězdný obsazení. Režisér Alejandro González Iñárritu má na kontě zmíněného Revenanta, skvělého Birdmana, 21 gramů, Babel či nedávnou Kroniku několika pravd. Po onom posledním streamovacím experimentu se ale chce vrátit s plnohodnotným celovečerním bijákem, jenž by se měl točit kolem nejmocnějšího muže na světě, který má spasitelský komplex a přitom ohrozí životy všech na naší planetě. Do role tohoto egocentrického antihrdiny byl už pár měsíců dozadu obsazen Tom Cruise, pro kterého to po plejádě akčnějších bijáků bude vítaný návrat k dramatičtějším rolím. Přičemž po boku bude mít skvělou Sandru Hiller, která bodovala jak v Anatomii pádu, tak v Zóně zájmu. No a neméně skvělého Jesseho Plemonce, který se všem zaril do hlavy díky Breaking Bad, ale v poslední době hraje v jednom bijáku za druhým. Viz Zabijáci rozkvetlého měsíce, Síla psa, Občanská válka nebo Asi to ukončím. Do dalších rolí byli obsazeni třeba Riz Ahmed, John Goodman nebo Sophie Wilde, známá z Talk to Me. Takže fakt nesmírně zajímavé obsazení a už jen skrz taková jména musí být člověk v pozoru. Víc se pro tuhle chvíli bohužel neví, ale jak známe Iñárritu, minimálně nás čekají působivé jednozáběrovky, dlouhé budování scén a výrazné herecké výkony. Čili si přejme bezproblémovou produkci a snad nás příštím roce oslní. Oslnit by nás rozhodně chtěl i Vin Diesel mimo svou sérii Rychle a zběsile, kde oslňuje možná až moc, a proto konečně rozjel přípravy nového Riddicka. Je to tak, po mnoha letech slibování se konečně rozjeli práce další kapitoly Vesmírného válečníka a produkce jede na plné obrátky, což dokazují především fotky ze Španělska, kde se v tuhle chvíli produkční tým nachází. Dál by se mělo cestovat třeba do Německa nebo do Anglie. Diesel pak pózuje v obleku, představuje nové cool vozítko a pouštní lokace budou 100% zastupovat Riddickovu domovskou planetu, po které je pojmenovaná i tahle chystaná novinka, tedy Furia. Temný hrdina se totiž po letech vrací ke svým kořenům a svůj domov nachází v nečekaných problémech. Snad nebude problémové i natáčení a režisér celé téhle série si střihne solidní žánrovku. Zrovinka Riddick mi totiž z Dieselova repertoáru sedí nejvíce a cítím z něj největší potenciál, tak doufejme, že nesklame. Dále tu mám skrumáž menších zprávíček, kde to vykopnu smutnou informací kolem Toxického mstitele. Asi si vybavujete, že jsem ve starších mixech docela výrazně pokrýval předělávku obskurních filmů s ještě obskurnějším protagonistou. Toho v nové verzi hraje Peter Dinklage, přičemž záporákem mu byl slizounsky namaskovaný Elijah Wood. Biák dokončil natáčení už v roce 2021 a teprve v roce 2023 jsme se dočkali prvního traileru, který následovala i podzimní premiéra na Fantastic Festu v Austinu, ze kterého si Toxický
Vojenský mstitel přišel na parádních 92% na Rotten Tomatoes. Jenže uplynul takřka rok a film pořád nikde. Žádný stream, žádné kino, prostě ticho po pěšině. Peter Dinklage teď v nedávném rozhovoru přiznal, že vůbec netuší, co se kolem projektu děje a že nemá žádné nové informace o tom, kdyby se diváci mohli dočkat. Což teda působí zatraceně podivně. Snad se to brzy změní. Podivně by mohl dopadnout i nový zombie survivor thriller, ve kterém vymění světelný meč za sekeru herečka Daisy Ridley, kterou si můžeme prohlédnout na prvních fotkách z připravovaného filmu We Bury the Dead. V ní se hrdinka přidává ke skupince lidí, která se prosekává zombíky a zachraňuje přeživší, neboť i ona hledá svého manžela, o kterém stále věří, že se neproměnil v tlející mrtvolu. Biják natočil průměrnější tvůrce stojící za Kingovkou 1922 nebo žánrovky These Final Hours. Premiéra stále není stanovena, tak snad se to brzy změní. Co se ale s velkou pravděpodobností vůbec nezmění, tak snaha o další a další adaptace Kingových románů. Mistr hororu je jednoduše nekonečná studna příběhu a jeho kniha Dlouhý pochod je dalším příběhem, který se promění v celovečerák. A je přesně o tom, o čem napovídá název. O sakra dlouhém pochodu, který je sledován ve formě zvrácené reality show, kdy účastníci musí jít po zdánlivě nekonečné trase, ale nemusí vyhrát, nemusí spěchat, stačí přežít a nevybočit z trasy. To by znamenalo okamžitou smrt. Ve filmu se objeví třeba Mark Hamill, Judy Greer, Cooper Hoffman, David Johnson či Ben Wong. Potěšit by ale mělo jméno režiséra, neboť Francis Lawrence má na kontě drtivou většinu Distapa z Hunger Games, případně atmosférické Já legenda. Tohle by prostě mohlo klapnout. A kde to klaplo, tak v případě A24, kterým se skutečně podařilo vyjednat Zendayu a Roberta Pattinsona do společného bijáku jménem Drama, které rozjede produkci už příští měsíc a jenž bude režírovat Christoph Borgi, stojící za skvělým bijákem To se mi snad zdá, kde exceloval Nicolas Cage. O filmu se ví pouze to, že má jít o romanci, která nabere nečekanou zatáčku, což v případě filmu A24 může znamenat prakticky cokoliv. Ovšem tyhle dva, alespoň pro mě nejvíce dva sexy herci současnosti, bok po boku, no nebudu potřebovat žádný trailer, žádnou fotku, žádnou recenzi, prostě v tom kině budu. Na úplný závěr tu mám totální bleskovky, fakt rychlé zprávičky, kde pouze zmíním nový casting do už oznámených projektů. Filmové Peaky Blinders od Netflixu se chystají na natáčení a kromě Killiana Murphyho a nově Rebecky Ferguson se můžeme těšit na vycházející hvězdu Barryho Keoghna, jenž byl v týdnu oficiálně potvrzen. Do právě i v Praze natáčeného seriálu Blade Runner 2099, kde uvidíme Michelle Yeoh či Hunter Schafer, se nově přidává herec, naposledy viděn ve Furioze, a to sympaťák Tom Burke. Frája z Community či medvěda Joel McHale se pak naverboval do třetí série scívka Yellow Jacket, což mimochodem extrémně doporučuji, pokud máte rádi zamotané hlavy a hromadu bizarních tajemství, což je přesně to označení, které by sedělo i na legendární seriál Lost – Ztraceni, ze kterého vzešel herec Matthew Fox, který se nově má stát hlavní postavou připravovaného spin-offu megahitového Yellowstoneu. Projekt ponese název The Medicin a opět na něm pracuje Taylor Sheridan, takže pokud tohoto moderního westernu nemáte dost, budete mít co sledovat. Nový film Darrena Aronofskyho by měl koketovat s kriminálkou a povedlo se mu do tohoto tajného projektu obsadit Austina Butlera, Zoe Kravitz, Matta Smitha či Bad Bunnyho. To prostě chceš. No a na závěr trochu té rodinné fantastiky, protože se na nás řítí adaptace populární knihy The Magical Faraway Tree, ve které se rodinka s dětmi nastěhuje do nového domu a zjistí, že mají v okolí kouzelný les plný magických tvorů a nebezpečí. Ústřední manželé by měli sehrát Andrew Garfield a už dneska zmíněná Rebecca Ferguson, což je tedy kurde dobré kombo. Což teda doufám, že bylo i pro vás příjemné novinkové kombo, protože jsme na konci a já mám hotovo. Tady dejte vědět, co vás nejvíce potěšilo, co vám tady udělalo radost, případně co vás extrémně nasralo. Budu moc rád za nějaký palce nahoru, za nějaký odběry, jak to znáte, každý tenhle feedback extrémně pomáhá a díky tomu je větší motivace pokračovat dál. Ode mě je to každopádně všechno, díky všem za podporu, díky všem, že sledujete a uvidíme se zase někdy příště. Čus! Ty piču, dneska je to tak bídný.